Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Rage 2. Já jsem trošičku mimo kameru pofarmil nějaký ty pointy na mapě, to znamená bandit deny, nějaký pitstopy, konvoje a tak dále. A máme teda level 878 u každého z těch opičáků, to znamená, že jsme dosáhli pětky. A to znamená, že můžeme jít u každého z nich na další příběhovou linii. Jenže ještě než se tak stane, tak já bych v tomhletom díle docela rád pofarmil všechny arky. Protože v těch arkách máte nějaký zbraně, nové schopnosti a podobně. A myslím, že teď momentálně tady ty archy máme 1, 2, 3 a tady je někde čtvrtá. Tohle je teda na sedmičce, ta bude asi trošičku těžší, ale tak proč by ne, že jo? No a my tady máme tohle frajera, s kterým to tady můžeme pořádně rozjet. No jako popravdě vydržej dost, o tom žádná. A mě ten tank za chvíli zařve, protože... Ale dělá teda nechutnej bordel. Otázka, jak moc je silnej na tohoto, ale... Jo. Dokud se tam neobjeví červená lebka, tak oni prostě nezařvou, že jo. Děláme pár výbuchů. Banditi jsou ve vzduchu. Tak, tady ještě odsaď střílí někdo. No a zdá se, že je klid. Zbytek dorazíme my, jako o tom žádná. No a přece tady někoho slyším ještě. Se zbytkem si poradíme úplně easy peasy. Jo, výborně. Takže Archa nám zahlásila, že všichni nepřátelé poblíž byli odstraněni, tudíž můžeme vstoupit. Ono by vás to nepustilo, pokud by tady byli buď banditi a nebo kdyby tady byla autorita. Injekt, takže budeme mít další schopnost. Fajn. You have successfully installed ID accession slam. Slam, jo. With the slam accession, you will be able to temporarily defy gravity and attack enemies from above, creating a powerful kinetic blast. Ctrl space. Oh, jo, to je tahle ta záležitost. To bude nádhera. My vlastně musíme podržet C-čko a mezerníkem uděláme takovýhle bouchanec do země, což je naprosto cool. Ono je to vyhodí do vzduchu a zároveň jim to dá teda pořádnou pecku. Takže čím výš jsme, tím větší damáž jim dáváme, což je naprosto cool, protože teďka si pomáháme v tutoriálu tady touhletou věcí, jenže já mám ještě takovej ten vysoký skok, double jump, takže když já se vznesu hodně vysoko, nebo dostanu se na nějaký vyvýšený bod, ještě se zvednu tím double jumpem, tak to může být docela... dobrý masakr. You have successfully completed your slam accession training. Dobře, slam training je hotovej. Jsme si toho vědomi a hnedka ho můžeme použít v praxi. Protože pokaždý, když nějakou archu osvobodíte, nebo osvobodíte, odstraníte nějaký nepřátelé, kteří se do ní snaží dostat a vezmete si ty dárečky, tak co se tak asi stane? Naběhnou na vás další animáci. Protože si řeknou, aha, heleme se, někdo odevřel archu, tak se mrknem dovnitř, ale May you bring a new human beginning, Madam Duncan. Hold
Tak to byla nádhera. To byla nádhera. No a teď samozřejmě můžeme... Můžeme kontrolovat různě tyhle ty... A sakra. A nechci zemřít. Proč mi to teď nejde? Aha, já tu schopnost nemám nabitou, jasný. On je na to cooldown. Takže já si musím ještě jít do nanotritu. Do upgradeů a trošičku to potunit, jinak to bude bída. No ale furt mi tu hraje taková ta hudba, jakože tady někdo je, což se mi nelíbí. Nejak mi to ukazuje, že tady mám vozítko, výborně. Je tu. Ale ještě nejsme hotoví, protože jsou tady někde dva storage, který jsem tu zapomněl. Jo, sorry, tak jeden z nich je tady. Plus nějaký ty náboje, supplies a tak. A další je někde hnedka vedle, no tak jako... No teďka už konečně můžu vlíst do svýho... Do svý káry. A ještě než tak uděláme, tak se mrkneme na všechny upgrady, které můžeme dělat. Protože jak jsem říkal, trochu jsem pofarmil, udělal jsem si tady nanotritový brnění, abych víc vydržel, ale jinak koukám... Možná ještě ten blast bychom si mohli odemknout za 10, proč by ne, rakety už máme. Projekty. Kill and Destroy. Víceméně mám všechno, co bych chtěl, až teda na tuhletu Large Special Ammunition pro raketomet. Aby jsme toho unesli o trošku víc. Přesnost si zatím nechám. Zase ty projekty, mrkneme Capture and Control. Tady jsem si dal, že dostáváme víc cache při prodejích a zároveň máme 20% discount ve všech obchodech a 25% šance na to, že dostaneme víc surek z beden s prachama a feltritama plus samozřejmě dvojitá aktivace nebo prostě dvojitá šance na to celkově na obě dvě. A jinak odtud asi nic moc nechci, protože ten boomerang nepoužívám, mně to přijde jako ptákovina. A já mám radši kontaktní boj. Tady bychom si mohli něco vylepšit, to znamená Impact Absorption, dáme si nižší fall damage za dvě kolečka a... Gravitation, jo, to znamená, že když někoho sejmeme, tak víceméně všechny ty feltrity k sobě přitáhneme a absorbujeme, nemusíme je sbírat po zemi. No, potom tady máme... Grenade Destructor, znamená, že granáty vybuchují o sekundu později, ale já musím prostě vylepšit dvě schopnosti, abych se dostal do té řady dolů, tudíž jako a Spider on Tracking se taky občas bude hodit. No a konečně jsme na té poslední. A co tady dáme? No, asi ten Strong Magnet. A pak postupně budeme vylepšovat tady tyhle ty věci, no. Uvidíme. Každopádně je to u Kvasira, což je akorát příhodný, protože archy právě jsou vyloženě záležitosti přímo s ním. Ohoho, tady nějaký frér valí s tankem, jo? Jak si to zkrátit? Tady je nějaký kanion, ale jako popravdě nejsou si tím úplně jistý, jestli mám nebo ne. Ale víte co jo. Já si myslím, že s tou károu bychom to vyjet mohli. Jo, má dost výkonu s tím turbem. Aby jsme to zvládli. Ohohohoho, no dobrá. A jsme tu? Druhá ta. Hey Lily, I'm eyeballing one sketchy looking place. Yeah, things ain't Vineland safe no more. Go in prepared, Walker. Takže máme tady dvě ark chesty, pět storageů, jeden datapod. Tak fajn. Zatím mě to neukazuje nic. Tak, týpek tady do někoho kopal. Už jenom do mrtvoly, nebo do panáka, ne, do mrtvoly. Nádherný headshot. My si tady vememe nějaký supplye. A jdeme na ně. Hlavně ty headshoty jim nasázet a
a je to v klídečku. Tak, hlava pryč. Nebo spíš helma pryč. Tak jo, chlapci, ty kráso, raketomet. Slam trošku pomohl a nebyl jsem dostatečně vysoko, takže... Ulelalala, těch granátů je docela moc. Tak, tady mi to ukazuje... To je větrák, ten hluk, ale někde blízko je... Archa, koukám. Jenže já ještě nemám tracking arch. To je jenom halus. A výborně, přesně tuhle tu komponentu potřebuju, abych si mohl boostnout životy a nebo damage. To si pak taky ukážeme ještě. Už jsme na 4, to znamená, že velmi blízko bude někde nějaká... Kaž tu hlavinku, to je ono. Někde blízko je nějaká bedínka. Aha, vida, našli jsme ji. A stále tu mám 4 tracking, takže... Stopro tady někde je ještě jedna. No, to odemčením mříží. Do tohle podchodu tady není asi jenom tak. Přesně kvůli tomuhle. Tak, projdem sem. Stále nám to ukazuje, že tu něco bude. Brzo. Tak, ukaž tu hlavu, to je ono. Děláme badaboom. Ty krásno, kde se tady vzal? Nebo vzala? Jo, teď jste viděli tu gravitaci v praxi, že jak se mu sejmu. Tak rovnou všechny filtry ke mně, což je cool. Ono vás to hnedka healne. No a máme tady 4. Máme tady 4. Wi-Fi signály. Což znamená, že někde hodně blízko. Něco bude. Na archu ještě vyhledávání nemám, ale jo, tady to je super. Nějaký cache. A ještě mi chybí jeden datapad plus... To bude někde tady. To musí být 100% někde tady. Pač mi to tady splašeně, ale opravdu splašeně hlásí, jasný, na tapet. Ale bednu jsem někde musel přeskočit. 4. Jestli nebude ona někde nahoře, já bych se vůbec nedivil. Jo, tamhle je. Hezky schovaná. Kdo nemá double jumpy nebo něco takového, tak smůla, no. Jako jo, dalo by se tam vyskákat asi aj normálně. Ale ono se už tak... Ono se tak už nějak počítá, že lidi si prvně projdou trošku ty archy, aby nazbírali... Ohohoho. Zbraně a upgradey. Oh yeah. Nádhera. Takže získali jsme raketomet. It fires nanotrite-propelled rockets, which cause a large radius of damage. A dokonce je smart, dost možná chytřejší než já. Dobře. Jo, levým tlačítkem střílím klasické rakety. Dobrý je jim to střílet tak nějak pod nohy. Accepted. In precision aim, the smart rocket launcher can lock onto a target and fire multiple small homing rockets. Takže, teďka co? Pravý tlačítko. Aha, ono ho to zaměří. Ale jenom dva cíle. Tak, to je bombička.
sequence completed. To je naprostá bombička. Use the smart rocket launcher's overdrive against the simulated enemies. Overdrive dokonce, jo. Tam to může být dobrý žrádlo. Jo, takhle, ono přímo v overdriveu to vždycky střílí tyhle ty. Your training is complete. Ending simulation. Těch víc raket naraz, což je cool. Rovnou si to budeme moct asi vyzkoušet, protože na nás teďka přijdou nějaký ti neřádi. Strongbox Arc. 167 doláčů. 9 s Gvasirem, to znamená další 3 zubatý kolečka. Tady pobereme rakety. Zásobníky. A rovnou se mrkneme na projekty, protože já jsem právě Search and Recover chtěl. Výborně. A co si dáme? Co bychom si mohli dát? Rychlost rakety je o 20% nižší, enemy, jo, drony jsou horší, arc chesty ty většinou se dají najít podle zvuku. Aha, tohle bych si mohl dát, dámy a pánové, že unesu víc health infuzí. 6 a potom 8. Tak to už mám jasno, ale potřebuji ještě jedno zubatý kolo, takže to nic. A ještě se podíváme do zbraní. Já vím, že jsou s tímhle teď otravnej, sakra, my máme 9000. 9000 feltritů. Takže si odemčeme čtvrtej. A následně i pátý level zbraně. Koukám, že máme aj dost weaponů. Weapon core, to znamená rapid fire nebo armor breaker. Radši ať to likviduje tu zbroj a weapon mastery, bingo, to chcem. A potom dáme shotgunu alias brokovnici. Rapid fire, že budeme střílet úplně šíleně moc, nebo... Ten rozptyl střel bude trošičku lepší, asi ne. Dáme ten far shot asi. A bohužel mi nezbyly další weapon core, abych mohl udělat weapon mastery i u brokovnice. To ovšem nevadí. A mrkneme se teda na raketomet. Já mu odemču všechny ty levely. Proč by ne, když můžu. A multi-targeting tady máme. Lock on the one additional target, to znamená jeden navíc. A nebo speed reload? A ani ne, dáme si radši target navíc. A rovnou to můžeme vyzkoušet v praxi, teoreticky. May you bring a new human beginning, Madam President. Jo, je to tady. Jeden, dva, tři. Ohohohoho, to je žrádílko. Akorát by to teda chtělo rychleji zaměřovat. Tamhle je frajer. Je to docela žrádílko, hezký no. Hezký, hezký, moc hezký. Ale jako jo, jde to. Celkem to jde. Není to úplně zlý, mohlo by to být lepší. Možná jsem si měl dát to přebíjení, těžko říct. A máme vyřešeno. Jako jo, ten raketomet je docela sranda. Je to docela velká sranda. Akorát hledat do něj munici, to může být docela pain. Chtělo by to rychlejší zaměřování. To by bylo docela cool. To jsou granáty.
No, dost učnější je to asi normálně, než tenhle ten multiplier. Mně tak jako přijde. Úplně prostě nahulváta, no. Ono ani nutně teďka nemusíte k těm feltritům přijít úplně nebo běhat přes ně. Ten magnetik vám přitáhne, stačí jenom běžet nějak jejich směrem, jo, prostě. Vidíte, už odsaď to sbírá, což je cool. Dobře, užili jsme si raketomet. Myslím, že je na čase se zase pohnout trošičku dál. Ohledně těch arch. Kde je ještě nějaká? Tady jednu máme v kanionu. Fajn, ale viděl bych to spíš tak, že dáme fast travel do města. Odtud je to mnohem blíž. No a ještě bych se vlastně mohl podívat do nanotritum. Gravity jump. Jo, tady je ta ptákovina, kterou vážně nechci. Constitution. Kolik vůbec mám těch bodů? 12, ohlala. Takže necháme si snížit damage. Potom, co se týče fokusu, že funguje dál. Proč ne? Hmm, 10 bodů, já nevím, overdrive. Jo, tak ten 100% boostne mu damage. Ať má 130%. Nebo spíš health regeneration dává o dost větší. Jo, cooldowny jsou nižší, to se hodí. Pak máme i ten slam, že dává větší damage, proč by ne? Hohohoho, cooldown is reduced 20 vteřin. A 15 vteřin, to chceme. Shockwave 120%, anebo... Jo, takhle, gravitace, že ono je to prostě vcucné. To je dobrá věc. Že ono je to prostě vcucné na to místo dopadu. Bombička, takže dostanou opravdu všichni pořádnou čočku. A dáme si ten booster. A je to. A nanotrity už máme též vytřískaný, ale už se z nás začínají stávat totální mástři. A o tom to je. Na tohle pozor, abych tady neslítl někde z nějakého útesu. Ne, že by toto auto nepřežilo, ono to přežije, z určitý výšky ano. Pak si ho opravíte, ale pokud je to opravdu velká výška, tak badabum. No, možná jsem se neměl pouštět do křížku s těma levo pičákama. Aha, počkat. Přece jenom jsem měl jet tamhle. Archa 300 metrů od nás, to znamená, že to bude co nevidět někde tady. Akorát ten drive skill je horší. Destination reached. Koukám, tráva moc nepomůže. Jo, takhle, ona je tady autorita a všichni, jo. Tak, o toto bude asi horší. Musíme se poprat s autoritou, no. Němu vytřískáme ten armor a pak je sejmem úplně. A nic. Rychlý nabíjení.
Nazdar. Kolik jich tady je vlastně fešáků? Někoho jsem zhodil dolů. Ale nevypadá to, že by ho to zabilo. Poberem tady do brůdky a... Spiderona tady slyším. Aha, tady je. Dobře, všichni hostilové jsou dole. Dobře, drony na hadry. Důležitá věc. A rychle tu archu, dávaj. Ty dobrůdky. Takže nějaká schopnost. You have successfully installed ID accession defibrillation. Defibrilace. Accession is integrated into your ranger suit. In the event of lethal damage during combat, it will give you a chance to defibrillate your own heart, allowing you to fight on. Sakra, a já nemám žádný nanotrit body. According to previous test subjects, this will hurt. Tohle bude bolet? Aha, okay. No a teďka ono vám to bude dávat VSAD. A vy podle toho musíte trefit tu danou defibrilaci. Několik. A musíte vždycky, teprve až ty kolečka jsou zrovna v úrovni těch defibrilačních koleček, jo. Pokud to zmáčknete moc brzo, tak ta defibrilace ne. A momentálně si můžete defibrilací získat jenom 20% healthu, což je hodně málo. Ale právě že pomocí těch nanotritů, těch upgradeů, což si ukážeme, který já teď samozřejmě nemám, kde pak to je defibrilace. No a teď už ani nemám na to Health Regeneration Successful, jasně, vám to zvyšuje procenta, nemám ani na to Feltrity, což se zlepší, tak vy si můžete tady zvýšit na 3 a potom 4, že vlastně všema 4 to si, a pokud je všechny 4 trefíte ve správném pořadí, tak si obnovíte 100% healthu. A pak jsou tady takové vychytávky jako cooldowny, že jo, a plus, že to třeba hodí nějakou shockwaveu ještě, takže pokud u vás někdo je, tak to všechny sejme a to je docela cool. No ale momentálně na to nemáme, to bych si musel našetřit. No by bylo fajn, kdyby zmizel a já jsem ho zabil, já jsem ještě nemám achievement jakoby na týpka, který zmizí, že je zabitej. Aha. Dobře, tak to je možná, abyste si to vyzkoušeli, ten byl teda hodně silnej. Dáme si health infuzi. Pěkný neřádí. No já vím, že tady ale někde ještě byly nějaký feltrity. Nemyslím zrovna tyhle krabice. A když teď je potřebuju docela dost. Já myslím ty na stěně. Já myslím, že to bylo tady. Jo, přesně tak. 24 z každého. To jde. Takže jsme jich vyždímali 96. To je hodně slušný. No já myslím, že odtud můžeme vypadnout. Tady už nic nevymyslíme. Takže. To by byla tahle ta archa. A ještě tady máme poslední sedmičkovou, která je někde tady. A tam to bude úplně nejlepší z tohle města v bažinách. Aspoň si sednem do předobjednávkového vozidla.
monster trucku, který tady samozřejmě je. Tak, tady je nějaká jobboarda. Jo, našel jsem doktora, v pohodě. Díky. Oh yeah. Oh yeah, tady ho máme. Ty kola jsou luxusní. Sorry fešáci, musel jsem si udělat místo. A sakra, Authority Sentry, to není dobrý. Trojková obtížnost. Nebo má spíš jakoby tři healthy, třikrát ji musíte sejmout. Wow, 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 co to bylo? Nějaký buggy s kamerou. Lily? This place has a bad vibe to it. Like Mom would have said, Rangers must assess the dangers in advance and go in ready for anything. Tady ještě jeden frajer. Sakra, co tady ten plamen? Cože autorita spolupracuje proti mně s něma? Co to je za ptákovinu? No nic, dostaneme se tady hore a pokusíme se je tu pokuchat. Jo, tady ti nahoře mi docela dávají, takže já je tam navštívím asi. Po mně šijou, tamhle taky. Ještě, že to můžu krásně přeskákat všechno. Jo, stále jsou tady nějaký neřádi, takže ona mě prostě nepustí dál. Dokud si to s nima nevyřídím. Security scanning not available. Nearby hostiles detected. Kde pak jste? Domination, hodí se. Security scanning not available. Nearby hostiles detected. Dobře, frajere na hadry, takže já musím ještě tohleto. Je to možný? Týpek je dole. Zdá se, že už máme asi klid. Ještě tady někdo je, jo? A slyším drona. Tak. Už ho slyším hodně. Takže někde tady na té věži. Hotovka. Hezky schovaný neřád. No to jsou zvědavý, co dostanu tady. Four one OB.
to je? Bouchačka, jo. To si děláš srandu. To je nějaký shit úplnej. That is the Firestorm revolver. It is effective at jo, any range. Takhle. It can combust enemies at will. Combustion. Jo, takhle. Good. Aha, takže já na ně prvně nasázím tohleto. A pak na zdar bazar. Overdrive to dělá rovnou, tak to je docela pěkný. Zajímavé. Your training is complete. Ending simulation. No dobře, zajímavá zbraň. Zajímavá, ale nevím, no. Jaká bude v praxi. Dostali jsme další tři kolečka, to znamená, že bych se mohl podívat do projektu Search and Recover a dát si tuhle tu poslední bomba. Filtrate tracking. No, spíš bych si mohl dát, že jich vyvrtám víc. A já nevím, asi jo. Já nevím, jestli fakt jako zhořej. Jo, ono je to podpálí jako komplet, tak to jo. Dobře, dáme si injektor. Protože jsme dostali trošku jako damáž. Já můžu v podstatě jako zapálit rovnou. Ono to tam vysyčí. To je prostě jenom podpálení, no o to jde. No nic, konec srandy. Musíme se trošku hýlnout, takže... No, bylo to hodně těsný. Tak, dej mi ty filtrity, to je ono. Hm, tady jsou nějaký obrněný fréři už, což je nepříjemný. Jo, to je ten štítař obrovský. Ohohoho. Máme tady ještě nějaký enemáky, nevypadá to. Tak jo. Já myslím, že máme hotovo. Co se týče tady těch arch. Pak jsou tady nějaký meteority, samozřejmě rangeři, kteří mi můžou dát nějaký zajímavý věci. Ale jinak archy máme komplet. Asi teda, no, asi ne úplně komplet, protože já mám pocit, že tady v poušti je taky ještě nějaký město, možná rovnou tady na tom otazníčku. A tam bude určitě taky nějaký vendor, který nám prodá nějaký umístění arch. Protože stále ještě nemáme všechny zbraně, že jo? Nemáme gravity launcher, hyperkanon, charge pulzer, anebo settle pistolů. Lokace neznámá, že jo? To prostě vám může třeba padnout jenom z bedny nějaký, z arch chesty. Nemyslím přímo z archy, ale jenom z té chesty. Která může být v nějakým kempu jenom. Těžko říct. A to je právě o tom, abyste to hledali a nacházeli, jo, protože jak vidíte, tady, to, tady těch prostě kempů a všeho možného je opravdu, ale opravdu dost. No. Nicméně, my jsme alespoň trošičku boostnutý. Alespoň trošičku. Jak jsme na tom s tou defibrilací, no, nemáme prostě nanotrit pointy, no. Bude se to muset nějakým způsobem nafarmit. Protože zrovna ta defibrilace je jako věc, kterou bych rád měl ještě.
když náhodou zařvete. Každopádně pro dnešní díl to bude všecko, dámy a pánové, tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Rage 2 se budu těšit. Čau.